o tom, jestli je projetá nebo neprojetá, rozhoduje vždycky rozhodčí, nikoli vy a nikoli ani vaši kamarádi, kteří si to natáčejí. No, nežalujeme na sebe, jo. Prosím vás, my to tady máme jako srandu, aby jsme si tady zajezdili. Babiny 20. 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 Začneme vozit do Trialu lahé vodky nebo rumu nebo něco.